Mě naposled Bohemka vyhrála nad Spartu, jak je to dávno? Jo, tak 2 roky, 3? 17 let. Opravdu? Jo, jo. Je to tam. Ahoj, moje jméno je Tomáš Touha, já vás vítám u Fortuna TV. Máme za sebou velice zajímavý stadion a před sebou ještě zajímavější zápas. Bohemians Praha 1905 versus Sparta Praha. Jdem se zeptat fanoušku, jdem se podívat, jaká je atmosféra před zápasem Fortuna Ligy. Pane, můžu se vás zeptat na jeden tip rovnou? Jdete. Vypadáte jako skvělý fanoušek Bohemians Praha 1905. Tip na dnešní výsledek. 2-1 pro Bohemku. 3-1 pro Spartu. 3-2. 3-2. Váš tip? 1-0 vyhrajem. 0-0. 1-0 vyhrajem. Dopadne 0-2 pro hosty, takže pro Spartu. No, dopadne to jednoznačně. Doma jsme schopní velice příjemně překvapit. A vidím to klidně na 3-0. Aktuálním trenérem tady v Dělíčku je Martin Hašek. A já se ptám spartianských fanoušků, mohl by být dalším trenérem v pořadí právě Spartan, bývalý Spartan Martin Hašek? Tak je to těžký, protože ta Česká liga už se vystřílela. Samozřejmě všichni na to čekáme a já bych byl rád za Biliče, no, kdyby přišel Bilič do Sparty. Já věřím, že Ivan Hašek. Sedím vedle úplně čerstvý a krásný vzpomínky na Lukáše Přibyla. Jméno známe pro fanoušky Sparty i Bohemky. A právě proto se budu ptát fanoušku Bohemians Praha 1905, jestli pak ví, kolik hráčů v současném kádru vychází ze Sparty Praha. Jdeme na to. 5-6. Tipnul bych 6. 5. Kompletní tým? 5. Asi 7 nebo 8. 10 hráčů a 3 trenéři. No, tak ty trenéři jsou jasný, no. Jedna krásná atmosféra v Dělíčku, já se tam rychle na reakce fanoušků. Jedna, co na to říkáte, pane? No, je to výborný, vzhledem k tomu, jak to vypadalo, tak zaplet pámbu. Výhra by byla lepší, ale byl taky dobrý se Spartou. Fanoušků Bohemky je tady 1 000 000, respektive 5 000, což je kapacita stadionu, abych nepřeháněl, ale najít tady spartianskýho fanouška po zápase vůbec není snadný. Je tady jeden Spartan, jdeme dál, hledáme dál. Bohemka, je tady nějaký spartianský fanoušek, aspoň jeden. Už tady mám jednoho spartanského fanouška, tak jdeme na něj. Najít tady spartanského fanouška není sranda. Jedna, co na to říkáš? No, jako nedalo se na to moc koukat, popravdě, co vám budu povídat. Je aktuálně 20 minut po zápase Bohemians versus Sparta Praha. 1-1, takhle děkujou fanoušci Bohemians Praha. My se loučíme, doufám, že vás to bavilo. Doufám, že se uvidíme u dalšího videa Fortuna TV. Ahoj! Yeah.